Tak, tu máme rohlík. Máme krmit kachny. Sranda. Dvě kachny. Tu víš, kolik to bude kachny. Krmím kachny. Jež, tu sadavku musím položit. Krmím kachny. Počkej, tak urveme zase. Kachny. No, krmím kachny. No, ještě mám celé. Šup. Dívej, kolik jde. Jak se jedna ožrádla. A ty se bíl. Se bojí. A poslední. Por lo único.